Zjistil jsem pár nových věcí a to, jak se řeší ten konec, to si řekneme na konci. A potom ještě tady tu rozmanitost, jak se mi nezdála, že ji nemůžu nikdy dostat na jedenáctku, protože tady nemůžu mít 11 základů nebo 10. Tak je to proto, že se počítá ze všech disciplín a nejenom z té, kde já zrovna vládnu. No a ještě jsem si potom, já jsem se teda ještě na minulý Let's Play nedíval, ale myslím si, že jsem občas hrál akce z vládnu, nebo ze třídy, nebo z disciplíny, má 10 názvů, kde jsem zrovna nevládnul. Protože to, kde vládnu, to označuje tahle tam nevýrazná mini koruna, která je ještě bílá, stejně jako tohle. A když tady člověk už má nějaký ty základy vyskládaný ve více sloupcích, tak pak to, že půl hodiny hraje za jednu a potom dělá revoluci a jenom tohle se někam přesune, tak najednou má hrát za druhou a tohle má jako upozornit, že teď hraje za jinou. Když ty základy tam pořád zůstávají. Takže to je takový nepřehledný, jak jsem si vyrobil speciální věc. Vyrobil jsem to trošku větší, trošku to potom zastřihnu a to si dám takhle sem. A neříkejte mi, že teďka si toho nevšimnu. Kde jsem? Já to můžu dát takhle. Do budoucna to ještě vymakám. A tohle už nemůžu přihlídnout ani já. A řekl jsem si, že nebudu se snažit o stejnou věc tady šaškovat. Ono to stejně asi tak dopadne. Abych jenom vyhrál. Ale co kdybych se zkusil dostat sem? Což znamená, že prohraju, to je samozřejmé. No. A aspoň se budu moct vymluvit, že jsem prohrál díky tomu, že jsem zkoušel tohle. Že jo? A tam se můžu dostat buď tak, že půjdu tady přes vodu, což je nesmysl, nebo půjdu tady přes vodu, tady jsou dvě vody, to by šlo, a nebo půjdu tudy a sem a vylezu tamhle. Což je taky asi nesmysl, protože tady je to moc. No tam se ani nedostanu, tady mezi těma oceánama, trvalejma, nebo jak se to jmenuje, stálý oceán. Je leda, že bych tady, co to je, moře, moře, nebo moře neobyvatelný hex. No uvidím, ale tady jako se mi to moc nelíbí. Je komplikovaný, tady mi to přijde jako hezčí, tady mi to míň půjde. A navíc tady musím mít přes víc vody. Přes tři, tady tři. No nebo tudy přes dva. No takže tak na stejno, no ale. Tudy se mi to líbí víc. No uvidím, jak to dopadne, samozřejmě to dopadne špatně. Takže můžu jít na to. První událost se přeskakuje. Mám ten pocit. Já už teď ani nevím, jak hraju 10 her dohromady. V Greenlandu se první událost v solo hře, ještě je to rozdělené na solo a nesolo, tam se to dělá jinak. V Greenlandu se hraje první událost, ale nevyhodnocuje, může se maximálně koupit. Tady se přeskakuje celá událost a hraje se až v dalším kole. Takže já jdu na akce. Specializace. Mám tady jednoho stařešinu, nebo jednu svobodnou vůli a můžu. Takže tady nemá cenu chodit do těch dalších, ale má cenu vybrat si tady nějakou s ohledem na to, že ty další se potom posunou dolů. Takže a nemá cenu tady řešit nějaký požadavky, protože žádný požadavky tady splňovat nebudu samozřejmě. To je všechno moc. Všechno je encefalizace. Ne. Menopauza. Musel bych tady mít dvě figurky a míň. To nesplním. A jenom tohle potřebuje 4 energie, což taky nesplním. Takže rybářská síť by mi dala, zvýšila námořnictví, to chci, protože tady chci jít přes vodu. Jenže o jedna, no. Já potřebuji tamhle o dva. Kdybych měl námořnictví jedna, to se tam nedostanu nikudy. Takže já rozhodně půjdu asi sem. Tady.
Ne, tam nepůjdu. Protože já to sice potřeboval, ale nepotřebuju to hned okamžitě teď. Já bych potřeboval encefalizaci, abych měl tady ve slovní zásobě připraveného někoho, kdybych ho mohl posunout do svobodné vůle někudy. Takže jedno z těchto dvou. A to je mi úplně jedno, který, protože pak se posune dolů tohle. A co z těchto dvou? Tady by mi to zvýšilo ekologickou stopu. Což je většinou docela. Mě to drtí, protože pak ji tady porovnávám s něčím a když je moc vysoká, tak mě to zabije, ale nevadí. Ono mě to pak zase posílí. A tady by mi to zvýšilo úroveň informací, což se mi chce. Tady zase energii. No. Jako dobrý je všechno, takže já půjdu sem Žernov. Budu vymýšlet. Potom další akce. Šíření anebo těžení luxusního to nem materiálu nebo minerálu, ne. Ještě jinak se tomu říká. No to je jedno. Takže já se budu šířit. A chci tam, tady, tudy. Tady se asi jinak začít nedá. Těch prvních pár tahů, protože já nemůžu nikam jinam. Jo. Já můžu jenom sem. A tady všude, kde bych skončil, dál nemůžu. Můžu jenom o tři. No. A kdybych šel kam můžu, tak tam nemůžu, protože bychom byli dva na jednom hexu a může být jenom jeden. Takže další kolo. Potlač. To je slovenský potlak. V noci, když kecají lidi. Já tomu rozumím a vím. To bude nějaký tisk, nebo co to je? Potlač slavnosti, předávání darů. Ochlazování, erupce Yellowstone, pohroma. A akce se mi nehodí nikde. Jo, tady je umění, ale to nechci. I když na druhou stranu zase. Ono. Nejvíc budu získávat ty základy tady v první epoše asi. Jenže já ho nechci, no. Jako dělat tady umění, to je, že dostanu figurku odsaď z mysticismu. Ne, to si můžu změnit tady vládnoucí třídu a tady to mám zadarmo. A zase by mi to zvýšilo tohleto. Ne, nebudu. Já jdu rozmrazovat. Tady to rozmrazím, protože tam chci jít. A zavodním to někde tady. A erupce Yellowstone, to je tady někde. Někde tady nahoře to bylo. Tady. Takže tady byla erupce. Klima se změní na mráz. Mráz dopadne sem. Tak ještě je tady heuréka mudlení. To by bylo fajn, ale to dělat nebudu. Takže zahazuju. Já nemám místo na zahazování. To všechno zahazovat. Moment, musím si tady uspořádat. Pár pazvuků a je to. A já si můžu dělat vynález, nebo jak se to jmenuje, vynález, ozubený kolo, nebo kormidlo, nebo co to je. Vynález, no, to vím, ne. Takže dělám vynález, Žernov. No a to mi dá encefalizaci a tím jsem skončil, protože nesplňuju menopauzu požadavek. Takže to zahazuju a provádím encefalizaci. Což, jo, počkat, ještě není konec kola, ještě zase se můžu šířit, nebo tohle bych mohl vytěžit, ale potřebujete čtyři imunologie, tady taky. Žádu raz, dva, tři, můžu tam, můžu. Tady je erupce Téra ve druhé epoše. Možná přijde. Já se toho nebojím. Tak, obnovím nabídku, nebo doplním. Přijde nám tam vor, který taky zvyšuje námořnictví na jedna jako tohle, že k ničemu. No, na jednom hexu nejsou dvě postavy nikde, nebo žetony, nebo něco, takže můžu jít na další událost. Otcovství. Eureka mi dá modlení.
požadavky stejně nesplňuji minulé, jsem je taky asi nesplňoval, takže i kdybych si to chtěl koupit, bych měl jenom heuréku. Takže tyhle ty akce ani nemusím tady řešit, stejně tam jenom šíření. Jo, a událost je zalesnění, takže někde musím něco zalesnit a musel bych to hodit na barák, který tady nemám. Takže poušť změním na lesy. Lesy hodím sem, nebo je hodím sem. Ne, hodím je sem, jako by v tom byl nějaký význam. A potom motolice jaterní, nemoc přenášená zvířaty. Pokud je ekologická stopa vyšší než imunologie, není. Ano, to by se teďka stalo, kdybych nestalo. Protože tady jsem si zvýšit nemohl, to jsem mohl až tamhle, anebo teď tady, což budu asi dělat. Tak tím je to vyřešený, zahazuju. Můžu jít na své akce, takže zase se specializovat se tady na lepidlo asi. Chci to lepidlo. To mi zvýší tu ekologickou stopu, aby se tady něco dělo. Ono mě to bude zabíjet, ale zároveň posilovat. Takže asi chci. Jo, pak tamhle ty úrovně zbraní. To je asi z Robinsona. Úroveň informací by se mi zvýšila. A pak ještě to námořnictví by se mi hodilo. A pak už je mi to asi jedno. Tady jsou ještě energie. Takže uvidíme. No a potom se dá se šířit, takže... Aha, tady už je voda. Teď by se mi hodilo mít tu vodu, že bych mohl přejít, ale já tady mám stejně dost času, takže mi je to jedno, takže udělám raz, dva, tři sem. Můžu. A další událost. Humor. To je švanda. No zase zalesnění, úplavice a heuréka by mi dala abstrakci, což je fajn. Aha. A akci, já jsem červený, takže zase umění bych měl. Ale já nesplňuji požadavky, takže bych to neměl. Takže zalesnění, zase nějaká poušť. Změní na les. Tentokrát to dám tam. Kdybych to dal sem. Tak bych si to tady ucpal, už bych se tady nemohl šířit, ale mohl bych to dát třeba sem, protože jako úplně v nouzi, kdybych byl náhodou, se sem dostal opravdu a potřeboval uran, tak bych mohl přelíst sem a tady vlíst na uran, kdybych se ho teďka nezacpal. On tady asi taky někde bude, ale já jsem ho ještě nikdy nepotřeboval. Tak potom ta uplavice, to taky nebude nic, že jo? Nemoc přenášená lidmi, pokud je urbanizace vyšší, urbanizace nula, takže vyšší nemůže být než nic. No a teďka já chci si to koupit, takže já utratím jednoho stařešinu, je to z epochy 1, stojí to jedna, jednoho. Žádného odpůrce nemám, že bych ho k tomu přičet, tak. Tě kupuju, mám heuréku, což je abstrakce. Abstrakce je tohleto. Tak, už tady mám dva stařešiny, tohle si vzít nemůžu, nesplňuji požadavky, minou pauzy. Potom udělám specializaci a teďka můžu přidělit jenom jednoho za kolo, protože mám informace na jedničce. A šířit se můžu. Já jdu raz, dva, tři sem. Prolezu tady všude, vypadá, že jo. A můžu jít na další událost. Smysl pro čas. Zalesnění a to bude hladomor. Vymírání pozdního pleistocénu. Heuréka mi dal se abstrakci, kterou už nepotřebuji, protože tam žádnou figurku nemám. Takže si to kupovat nebudu, kdybych... Nebudu, protože mi to není nic. Takže zalesnění, zase nějaká poušť, sakra, tady to zarůstá hrozně. Takže vemu nějakou poušť blízkou. Nevím, kterou. A zadělám teda ten uran, no. Potom vymírání, hladomor. Pokud je vaše urbanizace vyšší, nemusím číst dál. Urbanizace je nula. Takže zahazuju.
Potom moje akce specializovat se můžu a nebudu, můžu vyrobit lepidlo. Já asi se specializuju ještě takhle. Abych měl tu vodu. Tak. A potom se budu zase šířit. Ta, teď už to tady začíná být horší. Raz, dva, tři. A dál už se nehnu bez vody. Tak to je konec akcí, takže další událost. Rozdělávání ohně. To je moje specialita. Oteplování a pohroma. Cože? Australasijské dopadové pole. A když bych si to koupil, dostal bych energii a dokonce bych si tu kartu i mohl nechat, protože nemá žádný požadavky. A co to má za akce? Ještě se podíváme. Mohl bych si zvýšit metalurgii na jednou. A tady bych se mohl šířit, stavit jakýkoliv, nebo těžit jakýkoliv materiál. Aha, to není úplně špatný. No nejdřív vyřeším tady to oteplování, takže něco nám tady rozmrzne. Což, prčice bych potřeboval, aby spíš zamrzlo tohleto, bych to dal pryč. Ne, nemusí, vlastně nevadí, aby něco rozmrzlo. Já asi rozmrznu tohleto, protože abych se tudy mohl nějak dostat. A vodu, sakra. Na město bych to měl hodit. Jo, je tady ještě něco. Sem dám třeba vodu. A potom australasijské dopadové pole. To taky bylo někde tady, mám takový pocit, takže bude úplně jinde. Dopadové pole, nebylo to tady? Naštěstí ne. Za mašín, tak to bude někde v pohodě. Kde nejsem hlavně. Že to tam změní klima. Tady to nikde nevidím. Dopadové pole. Nebylo to tady. Tak já už nevím, kde to bylo. Možná je to dokonce vidět. Trojkový. Vím, že minule jsem ho řešil, dopadový pole. A erupce Tora. Erupce Krakatoa. Krakatit. Dopadové pole tady. Jak sem to dopadne, všechno to zničí a změní to klima. A tady to zmrzne. No a teďka chci si to koupit. Já jsem sem na schvál dal tu figurku. Asi to chci. Proč to chci, ale? Zvýší mi to rozmanitost, to je jedna věc. Potom si zvýším metalurgii na dvojku. A nebo bych změnil vládnoucí třídu a mohl bych stavět ty města a ještě víc se šířit. Což ani jedno teďka moc nepotřebuju. To je otázka, saka. A zvýší mi to energii, na to je taky dobrý. Já nevím. Krucinál. Co teď? To je otázka. Zvýší mi to energii. Tady ty dva body by mi to zvýšilo. To je dobrý. Ale kdybych to udělal obráceně, tak by to zvýšilo jenom jeden. Šíření vlastně nepotřebuju tolik. A vyrábění nebo těžení všeho černého, to je dobrý. Ale to teď taky úplně nepotřebuju. Ale potom to budu potřebovat, pokud to nebudu mít zase. Já si to asi koupím, ale teďka ještě za co? Za tohle.
Takže já si to pořizu, stojí to 1, odpůrce nemám, takže furt 1. Heureka, zvýší se mi to. Energie na pálenou keramiku. No a teďka chci to mít bílým nahoru. Dělám teda revoluci poklidnou, nikoho nemusím tady uklidňovat, žádného odpůrce tam nemám. Tak chci si zvýšit metalurgii, anebo chci dělat tady to. Já když si to dám takhle a budu moc těžit cokoliv, tak já stejně nic nevytěžím, protože mám všechno na nule. Nebo na jedničce. No, tak tak nebo tak. Tohle je takový jednorázový a pak už mi jde to na nic. Tohle do budoucna jako jde, ale... Já to zkusím asi takhle. Takže já změním vládnoucí třídu. No. Takže první akce, šíření. Jo, ještě si tady zvýším, že mám dvě duhy, rozmanitost, takže já se jdu šířit, ale bohužel se asi šířit nejdu. A nebo jdu s tím, počkat, abych pak mohl, raz, dva, tři, abych pak něco mohl dělat vůbec někde. A nebo že bych se neto... já udělám to takhle. Nebo mohl jsem stavit město, ale nesplňuji nikde žádný požadavky. Potom udělám specializaci nebo vynález, takže udělám vynález. Tak vymyslel jsem rybářskou síť. Zvýší mi to námořnictví, ale musím to zahodit, nemám jinou pauzu. Takže námořnictví, splavání jsem se přesunul na čluny. Takže už můžu jít přes jedno vodní pole, tady přes to třeba. A potřebuji přes dvě, abych se dostal až sem. Tak a potom můžu zase udělat šíření. Další šíření, to už asi nechci, jo, protože... Nebo jo, chci vlastně, ale já neudělám šíření, já udělám přesun. Tady tím udělám 1, 2 jenom, přelesem tu jednu vodu. Tak a jsem tady připravený, abych přeskočil na další stranu mapy. No to bylo teda šíření, takže další událost. Ještě tady doplním nabídku. Co se nám tady objevilo? Jeskyní malby, modlení metoda. No. Takže nejsou nikde dva? Nejsou. Maminkovská řeč. Vykácíme něco, chci to, nechci. A malárie. Kdybych si to koupil, tak já si to koupit nemůžu, nemám žádného stařešinu, takže nemusím ani přemýšlet. A to by bylo zrovna dobrý. To má encefalizaci. To bych mohl každý kolo šoupat, tyhle, je, to by bylo parádní. Bohužel. Takže já jdu vykácet nějaký prales někde. Třeba tady, vykácím prales, udělám z toho poušť, kterou dám sem. Potom je ta malárie, přenášená lidmi, to je s tou urbanizací. Asi postavím někde, no já nepostavím město, když na to nemám sakra. No a zvýšilo by mi to informace, kdybych si to koupil a nemůžu. Takže to můžu jenom tak zahodit, taková dobrá karta zrovna. No, kdyby nepřišla předtím tadle, mohl jsem si koupit tuhle a byl bych šťastný. Takže teďka můžu se šířit nebo těžit. Těžit nemůžu, nesplňuji nic, takže se můžu jenom šířit. No, teď je otázka, jestli já vůbec chci, protože... No tak když můžu, tak já to udělám tady 1, 2, 3 sem. Potom se jdu specializovat na to lepidlo. Konečně, už za každý situace ho musím vymyslet. Potom se můžu zase šířit, já už asi nechci. Já ani nemám kam totiž. Já nemám kam?
No jo, a tady nemám nikde místo, abych byl všude dvakrát. No, tak já ani nemůžu. No, to jako můžu, ale pak by to dopadlo zle. Takže bych se podíval do pravidel, co se vlastně stane, když jsme dva na jednom hexu. Že vznikne, myslím, hladomor, protože tam bude málo jídla. Jak zjistím, to bude někde na konci urbanizace, nebo na začátku. Ekologická stopa tady. Kontrola ekologické stopy. Každý hex dokáže uživit pouze určité množství populace. Ano, podle toho, kolik mám čeho? Ekologickou stopu. Hladovění nastane. Hladovění dojde, pokud je jich tam víc, ano, to víme. Odstranění komponentů a chaos hladovění. Aha. Odstraňte migranty nebo města, dokud nebude populace rovna úrovni vaší ekologické stopy. Vyberu si, co zničím. Odpůrce. Všechny zničené migranty umístěte jako odpůrce. Aha. Takže to mi vyvolá potom revoluci. Jasně. Opomíjené pravidlo, města se počítají do hexu, na kterém se nachází. Pokud uprchlík překročí úroveň vaší ekologické stopy, v této fázi nehladoví. Až v následujícím tahu. To je asi taková komplikace, ale asi, aby se to neřetězilo. Takže to mi v ničem nepomůže. Já jsem třeba doufal, že po tom hladomoru si zvýším něco. Ono si nic nezvýším. Je to všechno zlý jenom. To je divný, že jo? Že hladomor je jenom zlej. No. Takže nic. Můžu jít na další událost. Hudební jazyk. Je tam oteplování a nějaká pohroma uvolnění klatrátů, to vím, kde je. Koupit bych si to mohl, ale nechci to. Naštěstí to není žádná dobrá karta. Má jenom umění, akci. Takže dobrý. Takže něco roztaje a to chci taky. I když já to vlastně moc ani nechci. Tady vidím uran. Takže tohle roztaje. A tady se to zaplaví. Potom uvolnění klatrátu, to je tady, sem to dopadne. Nebo tady se to uvolní, nic mi to ale neudělá. A Eureka bylo modlení, takže to zahazuju. Můžu se šířit nebo těžit. Já se nemůžu šířit, já potřebuju tady přes vodu, takže já se nešířím. A další věc, udělám vynález, to lepidlo. Takže já dostanu zvýšenou stopu ekologickou, nechat si to nemůžu, takže zvýšená stopa, kočovní pastevci. A zvýšená ekologická stopa znamená, že můžu mít na jednom hexu už dva lidi nebo dva komponenty. Že už se budu moct trošku šířit. Což udělám teď, můžu se šířit. Takže já odsaď, nebo odsaď, to je jedno, se budu šířit sem. Raz, dva, tři. Takže tady na tom hexu jsou dva, to je v pohodě. Tady na tom jeden, takže asi dobrý. A další událost, ale předtím ještě se tady objeví nová věc. Nůž, který mi dá encefalizaci. A co já tady mám? Já tady budu mít ty informace, můžu zvýšit. Tady zase vodu, takže už nemusím o ničem přemýšlet. Akorát, že... No, dobrý. Akorát, že... No, říkám dobrý. Další událost. Máme varovné výkřiky. Ochladí se a chřipka přinášená zvířaty. Tak bych se mohl zase šířit, už po třetí to nechci. A encefalizace, to teda chci. Sakra. Krucinál. To bude dilema. Takže něco ochladím. To bych mohl ochladit toto. Moment, já to budu muset obejít, protože tudy neprojdu.
ale furt lepší to obejít, než tady se vůbec nedostat. Takže já jsem to ochladil tohle. Začíná mu to zamrzat pod nohama. A potom ta chřipka, tady už se možná něco dít bude. Nemoc přenášená zvířaty. Pokud je vaše ekologická stopa, ano, 2, vyšší než imunologie, 1, tak jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů, žádný nemám. Polovinu svých měst, žádný nemám. Zakrouhlujte ve svůj prospěch. Poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň své imunologie. Tak to bylo paráda. Do zničená města umístěte uprchlíky. Tak to bylo výhodný. Cože to bylo? Chřipka. Nemoc přenášená zvířaty. To chci, dokud nemám města. A stařešiny. No a teďka, jestli si to chci koupit. Protože kdybych to chtěl koupit. Když já nemám stařešinu. Takže si to nekoupím. A neměl to žádný požadavek. Krucinál. Jdeme dál. Půjdu se šířit. Nebo můžu něco stavět. Já budu se šířit někam. Když bych šel sem. Tady budou dva, tady dva, tady dva. Takže já půjdu sem. Třeba odsaď. To je jedno, můžu odkudkoliv. Takže dva už jsou na hexu, kde erupce Téra může přijít ve druhé epoše. Tady potom udělám specializaci. Jak to, že mi tady zmizel tenhle člověk? Že já jsem dělal vynález. No. On tam ani nebyl ten člověk. Byl na té předchozí kartě. A zase se můžu šířit. Kam se sakra rozšířím? Že by třeba sem. Tady jsou dva, tady jsou dva. Tady jsou dva. Pohodě. No, to je všechno, takže další událost. Už se nám blíží první epocha ke konci. To je špatné. Semantická paměť. Ochlazování a zase. No bohužel to už se mi asi nebude aplikovat. Nějaká nemoc parazitická hlístice. Encefalizace by vyvolala chaos. Umění a úroveň informací na dvojce. No, vyřešíme zamrzání, takže voda někde zamrzne. Vezmu si tuhle, tu, co je nejblíž a zamrzne, sakra. Město nemám naštěstí, který bych musel zničit. Takže já to dám sem. A tady jsem si zabednil jednoho migranta chudáka. Tam teďka zůstal a nemůže pryč. No. A potom ty zvířata zase. Ekologická stopa vyšší než imunologie, že to už se neprovede, protože je to 2-2. No a teďka co s tímhle? Protože když já si tohle to koupím v dalším kole, tak si zvýším úroveň informací, což je fajn. Ale v dalším kole bych mohl si zvýšit... Nemohl, to je na jedničku. Námořnictví, aha, se tady o to snažím zbytečně. Tak o to je to lepší. Takže já si to koupím. Jenže já si to nekoupím do prčic, nebo jo. Já neplním požadavky, takže si to stejně nenechám. Získal bych jenom tu heuréku, takže ne. Takže nic, nebude. A můžu se šířit. Je tady imunologie na dvojce, nějaký požadavky, že bych postavil město. Tady ne. Ale tady to myslím bylo. Námořnictví na jedničce, no. Tam bych mohl, akorát, že je tam poušť. Takže město stejně nemůžu. Já se můžu jenom šířit, mám posledního migranta a já se asi šířit teda nebudu. Nebo jo?
asi ne. Mohl bych někam tamhle, ale... Nevím, jestli si mám nechávat jednu aspoň v zásobě takhle, když chci někam cíleně jít. Jestli se mi to vůbec povede, jestli tam vůbec někdy dojdu. Takže já nebudu nic dělat. Potom teda vyrobím roztloukání kůry. A za heuréku dostanu zvýšení informací. Umění a symboly už ovládám. Což je docela důležitý. A potom se můžu zase šířit. A to už nechci, takže doplníme. Encefalizace by mi to dalo tohleto. Takže další událost. Monogamie. Oteplení a zase nemoc se zvířaty. Eureka mi dá encefalizaci a akce k ničemu, šíření a umění. A navíc si to nemůžu koupit. Nemám stařešiny, takže oteplím to někde. Oteplení. Bych to chtěl spíš tady, tady až se potom prosekám, jestli se vůbec prosekám, jako podle mě se tam ani nedostanu. A zase, jestli mi to tamhle zamrzne, tak už se tam vůbec nedostanu. Ale já to zkusím myslet na budoucnost. No a tohle, to je ta ekologická stopa vyšší než imunologie, že jo, ty zvířata. No, to zase samozřejmě není. A kupovat si to nemůžu, takže to zahazuju. A můžu se teda šířit, což nechci, potom můžu se specializovat, teďka už můžu dvě na jednou figurky. Takže tohle nechci, když to je námořnictví na jedničce. Chci vůbec něco, tohle vlastně poslední chci, ale... Takže mně je to asi úplně jedno. Tohle nemá žádný požadavky. Tam bych mohl jít. Jedním. On se to pak posune dolů. Tamhle to taky nemá žádný požadavky. A to je ještě lepší, to může dělat encefalizaci. Ale musel bych změnit vládnoucí třídu, což by mi nevadilo. Tímž pádem bych tohle... No počkat, to mi se zvyšuje energii na 4. Tam už jsem, aha, to nechci. Koukám na nějaký... No tady to všechno potřebuje menopauzu. To bych si nemohl nechat, to by šlo jenom o heuréku. Což mi úplně všechno k ničemu. Takže já si dám 2 sem. Není to asi nějaká blbost? Vypadá to, že není. Tak a protože do budoucna chci být bílej a dělat encefalizaci, takže chci změnit vládnoucí třídu, až k tomu budu mít možnost. Teď se můžu šířit, což nechci, takže je konec kola. Tady by mělo být všechno po 2 maximálně, že to nech na jednom hexu, takže já jdu na událost, což je konec epochy 1. A znamená to, všichni hráči utrpí chaos. To je tohle. Odpůrce se mi sem nacpe. Provedu evoluci nabídky. To je ta nejotravnější věc v celé hře. To musím taky příště nějak vymakat. Tady ty balíčky furt tady přehazovat jsem tam. Takže tohle musím zahodit. Tohle musím poslat dolů. Plnit tam druhou epochu. Kde to máme? Tady. A ještě bílá kultura. Přijde sem. Tak a trošku lepší věci tady budou teďka na vymyšlení. Já stejně rychle můžu, protože tahle strategie jít někam, kde jsem nikdy nebyl a k ničemu mi to není. Ale aspoň tam chci jednou dojít.
A tam dojdu stejně určitě víckrát. Abych se tady nesnažil furt o to samý. Na konci bych si řekl jenom, tak jsem vyhrál. Takhle aspoň si řeknu, někam jsem možná došel. Tak to byla evoluce nabídky a dál nic. Zahazuju. Takže já můžu jít na akce, šířit se nechci. Město nechci. Specializaci nechci, ale chci udělat výrobu. Jsem tam nemusel jít těma obouma. Takže já vyrábím. Nechci. Moment. Špatně všechno. Já nechci. Já chci udělat volby. Já chci udělat volby. Jak se dělají volby? Moment, ještě se podívám tady, jestli to... Tady to bude napsané někde. Jak vypadají volby tady. Pokud máte jednoho nebo více stařešinů. A ještě jsem to tam dal. A nebo vyslanců, všechny je spotřebujte. Cože, všechny jo. Proč? Co to je zase... Pokud máte jednoho nebo více stařešin, proč tam je napsáno, pokud máte nějaké stařešiny? Jednoho nebo více? No, je to divný. Všechny je spotřebujte. Vyberte si libovolnou disciplínu. Potlačte všechny odpůrce. No to jsem, já jsem myslel, že to stojí jednoho jenom, sakra. To se mi nelíbí, takový drahý volby. No, ale musím to udělat. Moment. Co kdybych ty volby ještě teďka nedělal? Protože já udělám volby, pak bude událost, kterou si nebudu moc koupit. Takže tam dám zase tyhle ty a až potom to udělám. Co kdybych to udělal tak, že teď to nebudu dělat? Příště si koupím událost a budu doufat, že tam bude... A budu mít zase nějaký požadavky, které já nebudu splňovat. Že bych tou událostí udělal tu revoluci. Mám to na to vsadit. A to na to nevsadím. Ne, radši ne. Já je spotřebuju, udělám ty volby ručně. Musím potlačit tohle migranta, tohle odpůrce. Ne, což znamená, že musím vzít jednoho z toho, že jo. Jak se tady dělá potlačení. Radši si to osvěžím. Ale volby zrovna. Spotřebujte. Potlačte odpůrce. D3A. Ještě nám píšu ještě něco. Vynálezy. Doživotní prezident, nic. D3, tady to bude. Potlačení odpůrců. Ztráta stařešiny a sakra. Ale tam stačí jenom jeden. Nebo ztráta města. A nebo migranta. Migranta můžu, až když nemám stařešinu nebo město. Takže... Aha, stařešinu nemám. Takže migranta, no. Protože nemám město ani stařešinou. Takže migranta, co je někde... Ne, toho ne, ten zrovna vlastně blízko tohohle. A potlačil jsem toho odpůrce a teďka já měním... svoji vládnoucí třídu. Škoda, že si tam nemůžu dát i ten základ. Takže jsem teďka v kultuře, mám nějaký nový... nový ty... A nemá se teďka ukončit zase tah? Když to dělám, když to neudělá... událost. Volby. Pokud se vládnoucí třída nemění, můžete dál provádět akce. Jste zase za informaci. Spotřebujte je. Zvolte si libovolnou vládnoucí třídu a potlačte všechny odpůrce. To jsem udělal. Pokud se vaše vládnoucí třída nemění, můžete provádět akce dál. Uhum.
Protože já mám takový pocit. A proč to není napsaný tady? Tady je, že můžu pokračovat dál. Proč tady není napsáno, že když to teda změním, tak nemůžu pokračovat dál. Já když provedu akci volby. Tady to totiž moc nedává smysl. Kdybych měl nějaký vynález a na tom akci volby a potom změním tu třídu, tak dává smysl, že od toho nebudu pokračovat dál, protože se mi to všechno změní nebo mi to dokonce vypadne a pak bych nevěděl, kde vlastně mám pokračovat na těch vynálezích. Ale když je to tady na tom, to je na každém úplně stejně. Každopádně, tak já nevím, kde se to mám dočíst. Volby. Ve volbách je napsáno jenom, pokud neměním svoji třídu, tak neměním ani ty vynálezy, takže tím se to neovlivní, tak můžu pokračovat dál. A já myslím, ono to stejně nemá žádný vliv. Maximálně bych se jednou šířil, takže já to zkusím udělat tak, jak by to podle mě mělo být. Že když mi tu změnu nevyvolá základ nebo násilná revoluce, ne, násilná to taky ne. No prostě, tak nemůžu pokračovat dál, takže já nepokračuju a jdu hned na další událost. Což máme? Teokracie, krále, boha. Krize. A je tady diktátor. Naštěstí v mojí barvě, takže mi nezmění tu vládnoucí třídu, kterou jsem teďka pracně zvolil. Eureka by mi dala, což mi dá teda zvýšit metalurgii a čistku provede. A budu mít akci modlení, která mi vyvolá akci domestikaci. A tady na druhé straně bych měl zvýšenou stopu, nemusím, modlení a nic dalšího. Takže já provedu krizi. Já si trošku posunu. Ať tady s tím můžu čachrovat. Takže krize. Pokud se kostka... Aha, takže to vyvolá. Když je v prostředku, vyvolá to občanskou válku. Pokud je počet vašich odpůrců 0, to jsem si tam doplnil. Větší nebo roven rozmanitosti. Není. Utrpěl bych dvakrát chaos. A znamená to, že tohleto je pravicový faraon, je to diktátor, kterýho si musím vzít. Provedu heuréku, což je metalurgie na dvojku, doba měděná, mě to posunulo. A musím provést čistku, což znamená vyházet všechny základy, které tady jsou, a že tady žádný není. Tak. Je to tam vidět trošku, aspoň je. Že tam něco je. Takže tohle by byla událost, která mě trošku posunula dál a já můžu začít akcema. Takže já se můžu modlit. Modlení je figurka odkudkoliv jsem, takže já se zamodlím. A vyvolá to akci domestikace. Takže já můžu někde založit zvíře, vyrobit město na zvířeti, tak třeba tady osla, vyrobím osla. Tenhle migrant vyrobil osla. Počkat, tady mám už dvě. Aha, to mám furt. Po té změně jsem měl mít jedna. Rozmanitost. Takže další událost specializace, to bude tohleto moje. A ještě půjdu, co tady máme vlastně. Já jsem teďka bílej. To bude mít zase všechno vysoké požadavky, energie na čtyřce mám. To bych si mohl konečně něco nechat. Tohle bych se mohl furt modlit, což se můžu modlit teďka. Já se nevím, jak je to tady s tou povinností. Já si myslím, že je to dobrovolný, že když se modlím a nemůžu dělat zvíře, tak ho prostě neudělám. Jo, to vím vlastně, já nevím, že se můžu modlit, když tady nikdo není, nebo to umění dělat. To jsem nezjistil. Takže, což bych,
Tady bych mohl dělat plodiny, kultivaci, zvýšit si ekologickou stopu na trojku a dál už nic. Jenom bych mohl dělat další kultivaci. Nic moc. Tady na čtyřku bych musel změnit vládnoucí třídu. Jsem nějaký moc nechce dělat ty volby, že mi to spotřebuje všechny stařešiny. Tak se podívám radši na bílý. Abstrakce. Já bych potřeboval spíš umění. Umění tady mám, takže to nepotřebuju. Tady je zase kultivace, tady je stavba, nebo těžba. Dobrý. Kultivace, stopu na čtyřku, až bych mohl dostat. Já potřebuji tu vodu, tady je voda. Eureka. A nedá mi tady něco jiného vodu, když já nechci měnit tu vládnoucí třídu. Jenže sem se nedostanu, to potřebuje 300 řešiny, sakra. Takže něco tady z těch dvou, což je tohle. A to, tohle si připravím sem. Má to smysl? Asi jo. Zkusím to takhle. Počkat. Moment, abych nedělal zase nějakou úplnou blbost. To je blbost, teďka už. Já už tu encefalizaci moc nepotřebuju. Když já se budu modlit, se můžu modlit v jednom kole a ve druhém kole to zase uměním dát sem, takže encefalizaci nepotřebuju. Ale stejně si to musím vzít, protože potřebuji, aby se to posunulo dolů a mohl si koupit tohleto za dva. Abych konečně mohl na ten druhý kontinent. Takže musím to udělat takhle. Potom se můžu šířit anebo dělat umění. Tak já jsem tady se trošku vyčerpal, takže se budu šířit. Nebo dělat umění. Tohle mi zase tolik nepomůže. Tohle mi taky moc nepomůže, ale radši udělám umění, ať tady mám víc lidí. Tak, to bylo složitý. Tak zkontroluju si a sakra, co jsem to vyvedl. Co jsem to vyvedl? Kde se mi to tady vzalo? Tenhle ten blbec. Jak to, že jsou tady tři? Ne, to jsem asi přehlíd. Jak se to mohlo stát? No to mě teda zajímá. Kde se tam vzal tenhle ten vůl? Já jsem ho tam dobrovolně dal. No protože já můžu mít maximálně komponenty 2 na hexu a na tomhle hexu jsou 3, 1, 2 a 3. Ne, není. Já už nevidím. Pane bože, to je takový docela nepřehledný. Ne, na tomhle hexu je město a 1. Uf, a proto mě to přišlo hned nějaký divný. No. Kdyby byl tenhle ten člověk tady, tak už by to bylo zlý. Takhle jsou tady furt dva. No dobrý, mě to tady děsí. Takže já jdu na další událost. Animismus. Si vymysleli anime. To asi nebude ono. Takže ochladí se a tyfus. Já jsem bílej, takže bych využil modlení stopu na trojku. O jedno by se hodilo. Požadavky to nemá, tady je taky jenom modlení. A heureka, která mi je k ničemu. Abstrakce. Což ale dělat nebudu, takže já jenom tady zamrzne něco. Mohlo by tohleto sakra zamrzne, blíž, nebo dál to nejde. Sem bych mohl, to bych si krásně zazdil. A tyfus. Co to je? Nemoc přenášená lidmi. Urbanizace vyšší než imunologie. Urbanizace je 1, imunologie 2. Já chci skoro právě dělat tady ty pohromy, aby mě to nakažovalo, protože pak mě to posiluje. Takže mi to hází i ty odpůrce sem, mám takový pocit. No, necháme to bejt. Takže to by stálo, je mi jedno, kolik by to stálo. To druhá epocha, takže by to stálo 2 starešiny, ale já nechci. Takže tady začnu akce. Modlím se. Odkudkoliv můžu se modlit.
Další vyrábím vynález, kamenej tlouk. Dá mi to encefalizaci a nemá to žádný požadavky a akce, budu mít taky encefalizace, který teďka už teda vůbec nepotřebuju. Ale dělám to jenom kvůli tomu, aby tohle sjelo dolů a mohl si koupit tamhle tu kartu. Potom se můžu šířit nebo modlit. Tak já se budu šířit. Raz, dva, tři, dva. No, můžu dokonce jenom sem. Tak. Tam budu v bezpečí, ale já nechci sem. Já chci sem. Abych tady mohl, když tak, zabít to zvíře. Pratur. No. Jinak já jsem dělal tu akci modlení a tam měla za následek vytvoření zvířete. Ale to jsem neudělal. Což jsem udělat mohl. Ale už to vracet nebudu, ono to zase tak důležitý nebude. A nebudu to dělat. Takže pokračuju tady akcema, to je encefalizace, takže se takhle posunu. A už mám konečně menopauzu, takže splňuju požadavek, který chtějí tyhle dvě karty. Tak nikde nemám tři postavy, nebo žetony, nebo komponenty nemám, takže tohleto, na co jsem se tady připravoval, konečně posunu dolů. Přišla sem lukostřelba a tady už začínají požadavky na zvířata. A další událost, teda hrdinské legendy. Eureka mi dá námořnictví, který už mám, požadavky to nemá. Takže to bude asi nějaká trapná karta. Má to tady abstrakci, modlení, šíření. No, všechno. K ničemu buď to mám, nebo nepotřebuju a navíc to nemá ani moji barvu. A hlavně se ochlazuje a je tam záškrt, což je blbý, protože ochlazení já už nemám kam dávat. Takže já když zase vemu tady vodu, a abych to ochladil, tak já to musím zase šoupnout tady na ten uran. A záškrt, jsou zvířata, ekologická stopa vyšší než imunologie, jsou na stejno, takže zahazuju. A můžu zase tady se modlit, takže já se modlím odsaď. Což vyvolá domestikaci, tentokrát to zvíře vyrobím. Takže tady vyrobím muflona. Tohle migranta. A potom můžu dělat specializaci dvěma. Dračí pec, metalurgie na trojku. To by šlo. Tak kam tohle ještě pošlu? Toho pošlu asi sem. Mohl bych dělat kultivaci a ještě by mi to zvýšilo ekologickou stopu, takže to by bylo asi dobrý. Není to teda nic úplně extra, já taky musím koukat na trošku ty ostatní disciplíny, jestli by se mi náhodou nehodily. Zatím vypadá, že to není úplně, ale to je lepší. Ekologickou stopu na 4 mi to bude zvyšovat, tohle jenom na 3, jenže to je tamhle vysoko, tam se v životě jako dostanu, no ale. A tady imunologie na 4, ale to mi jenom zvýší o 1. Takže na 4, no to jde po 2. Tohle je ale lepší, tohle mi může zvýšit a ještě mám kultivaci. Zkusím to takhle. Potom teda šířit a modlit. Už tady mám jenom 2. Taky chci nějaký body tady mít.
Ne, modlit, umění. Tak já ještě udělám to jedno umění asi, no. Takhle. A encefalizace, vylepším si mozek. No, tady se to hemží těma komponentama, mě to trošku děsí. A děsí mě to asi právem. Ne, neděsí. Tady jsou taky dva. No, dobrý. Takže další událost. Andělé a démoni. Ochladí se erupce Kikai. Něco někdy vybouchne. Eureka by mi dala abstrakci, požadavky žádný. A tady máme modlení a tady máme modlení vyvolávající chaos. Takže se zase ochlazuje. Sakra, to nechci, to ochlazování. Třeba tohle. Ono se mi to tady zabedňuje. A erupce Kikai. Dvojková. Kde to může být? Jedničkový erupce Terra. Fuj, to jsem se lek. Erupce Toba. To je asi někde schovaný určitě. Erupce Tambora. Tady na konci asi žádný nebudou. Takže to musím se projet. Erupce Kikai. Dobrý, no. Takže tady to vybouchne a zamrzne mi další věc. Já se tam nedostanu. Já když už se tam konečně dostanu, tak se tam nedostanu. Že mi to zamrzne přes očima. Ale je taky možný, že já se tam nedostanu vůbec. Jak já si tady mám zvýšit tu vodu? Tamhle na tom dělám, no, ale... No, teď jsem... Skončil. Já si tam sice dostanu, ale teď mi to tam zamrzlo. Je, co já budu dělat? Moře. Moře neobyvatelný. Hex. Potřebuji přes led. Prales. Led. Tady energii potřebuji zvýšit, pak budu moct chodit skrz led. Dobře. Tak to byla erupce, kupovat si to nechci. A můžu pokračovat, takže zase se můžu modlit a tím vyrobit zvíře, což bych mohl. Takže já se modlím. A tady ten migrant vyrobí zvíře, toho pratura. Potom vyrobím vynález, stojí dva, stářešiny a to jsou plachty a kormidlo. Zvýší mi to námořnictví, zahodit jeden vynález epochy jedna, sakra. Ale já už ho nepotřebuju, dobrý. Požadavky 4, energie to mám, takže já si to můžu nechat, ale nemám správnou vládnoucí třídu, takže to zahodím. Ale je to kvůli té heuréce, já si zvýším námořnictví na 2. Mohl bych až na 3, ale bohužel jde to jenom o 1. Už umím veslice a můžu se šířit mezi hexy moře a cokoliv. Takže já bych mohl tudy teoreticky. Nebo tudy. Jenže tak daleko nemůžu. Jenom o 2. Přes dvě vodní pole. No a teďka tohle to musím zahodit. Redukuju z epochy 1 nějakou kartu. Takže to zahazuju. No, požadavky splňuju a nemůžu si to nechat. Nemám správnou vládnoucí třídu. Což mi nevadí, tam byly nějaké blbosti. No nebyly úplně. Tam jsem si mohl zvýšit ještě to. No nemůžu s tím stejně nic dělat. Bych musel dělat zase volby. Tak potom se můžu dělat tady umění, což už asi teďka dělat nebudu, mám jich tady dost, 4. Nechám si je tady na body. A nebo se šířit, takže já si ušířit, trošku jsem tady. Počkat, já se ušířit semhle, já můžu o dva vodní, jeden vodní, druhý vodní, sucho. A celkem můžu 4. 1, 2, 3, 4. A tady je voda.
Tak já musím stejně jenom o 3. Ha, už jsem tam skoro. Už jsem na pobřeží. A tady dokonce můžu vyrobit město těžením luxusních surovin. Což dělat nebudu, to vymyslíš role migranta. No a to je všechno, teď už žádnou akci nemám. Takže můžu jít na další akci, ale nejdřív tady obnovím tohle. To by mi zvýšilo Eureka, by mi zvýšila informace, ale jdeme na událost. Takže konec epochy 2. Což znamená, že se budou dít zlý věci trošku. Utrpím chaos. Takže nějaký migrant se tady zcvokne z toho, že tak rychle postoupil do další epochy lidstva. Nechápe nový věci. Evoluce nabídky zase, tohleto. Tahle ta činnost. Otravná. To je víc práce než užitku. Takže tohleto, nevím, kam jsem to zahazoval, asi sem. Epocha 3. Teď už to půjde, bohužel, rychle. Protože v epoše... Nebo ne, ještě ne. Až v epoše 4 jsou jenom dvě karty, dvě události. Tam si má člověk šanci koupit jednu kartu. Nebo ji vymyslet stařešinou. Mýto, palné zbraně. Triréma. Vysoká pec, tavení železa, železná radlice. No. A tohle můžu zahodit a jdu na akce. Já se můžu zase modlit, takže já se modlím. Tím pádem můžu zadarmo vyrobit město na zvířeti, ale já nikde hledat tady, ale to bych se spotřeboval, což asi udělám, protože já stejně dál se moc nepohnu. Jo, nepohnu, já můžu o 2. Tady bych to musel obejít o 3 a přes zmrzlý nemůžu. Takže já tu akci využiju a tady to zvíře, co to je? Mrož. Postavím město na mrožovi. No, a potom můžu udělat specializaci, anebo vyrobit tuhle věc. Nebo tady můžu udělat ještě další věci, jako je knihovna, volby, což dělat nebudu. To bych mohl udělat tu kultivaci, jak jsem chtěl, takže asi to udělám. Což znamená chrám. Vymyslel jsem chrám. Jako heuréka mám modlení, což už mi k ničemu není. Už tam nemám figurky. Požadavky 4, takže si to můžu nechat. A akce kultivace vyvolá zvýšení ekologické stopy maximálně na 3. Kartu si můžu nechat, můžu mít maximálně 2 karty, nebo 2 vynálezy, díky úrovni informací. Tak potom se můžu šířit, anebo dělat umění. Umění už asi dělat nebudu. Víc stařešinu tady stejně nevyužiju. Kolik tady mám? 4, 5, 6, 7, 8, 9 bodů. Ještě 4 tady musím nějak dostat. Tady mám 4, 5, 6, 7, 8. A tady všude mám málo. Tady mi nejde o body, já jsem se chtěl dostat sem. Už se tam plazím z toho pobřeží, ale furt to nejde. Takže. Zase se jdu šířit. Raz, dva, tři sem. A nová událost kultivace. Takže já jdu něco tady zkultivovat. Jenže já mám takový pocit, že to zkultivuju. Tady. Palma olejná. Jam. Není to džem z palmy. Co to je? Co jsem to udělal?
jsem vyměnil migranta za migranta. Tak. A zvýšíme to ekologickou stopu na 3. Zemědělství žďářením lze se šířit mezi jaksi poušť a cokoliv. Takže teďka už tady prolezu. Abych potřeboval prolíst tady a tady. No jo. Jak je to tady napsané? Mezi hexy moře, nebo moře neobyvatelný hex. No jo. Tudy já sice můžu, jenže tady jsou 3 pole vody a já můžu jít jenom přes 2. A tohle bych si potřeboval zvýšit tu energii, abych mohl tady mezi těma ledama už se tady stejně už moc nerozšoupnu, už jsem na konci hry skoro. No, takže já jsem měl tohleto, takže doplníme. Lékařství, pergamenové svitky. A můžu jít na další událost. Komponenty, počet je v pohodě. Zoroastriánští proroci. Krize, encefalita, ne, takhle by to nešlo. Krize a encefalitida. Dá mi to modlení k ničemu, nepotřebuji řešit, co mi to dá, protože nemám stařešiny. Takže vyrobíme krizi. Krize je tohleto, že jo, radši se na to podívám, krize. Ano, kostka filozofie je vprostřed, takže vyvolá občanskou válku. Pokud je počet vašich odpůrců jeden, vyšší nebo roveň vaší rozmanitosti, která je jedna sakra. Jednu duhu mám, nepřekrytou. Utrpím dvakrát chaos. A tak to je zlý. Dvakrát chaos. Stařešiny. Nebo chaos, počkat. Chaos. To musím zničit města. Ne. To je masakr. Chaos. Kde seš, chaosy? Chaos, vezměte migranta z mapy nebo ze své zásoby. Ano. Takže migranta. Tenhle ten zabedněnec. A tenhle ten. To chytrý. Já radši zabiju někoho tady. Tady. Tak tyhle ty dva utrpěli chaos. Jeden se mi sem nacpe a druhý se nemá kam nacpat, takže se spotřebuje. A vyvolali mi díky tomu násilnou revoluci, takže musím tyhle dva potlačit. Za každého musím zaplatit stařešinu nebo zničit město. Takže 2 města musím zničit. Tady máme pracovní zvíře a tohle je, všechny jsou stejný zvířata. Takže tyhle ty 2 zvířata zničím. Přijdou sem. A z nich by měli vyskočit uprchlíci. Takže tím jsem je tyhle ty potlačil. A teďka nastane násilná revoluce. Že tohle se otočí a já jdu tady do Fialova. No. Což mi tam dává nějakou... Nic mi to nedává, co můžu využít. Jenom si tady přepočítám duhy, mám 3. No, takže to byla občanská válka. Potom je tady encefalitida, což je nemoc přenášená zvířaty. Ekologická stopa vyšší než imunologie, to je. Jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů, žádný nemám. Polovinu svých měst. Sakra, už zase. 3, polovina je 1,5, takže o 1. Je tady požadavek na rostliny, je.
takže tohle ničit nebudu. Co je tohle? To je muflon. Tak já zničím muflona. Z toho mi vylítne uprchlík sem. Hned na pole odporu. Tady sice píšou bez vyvolání chaosu, jenže tyhle ty akce, podle mě, lidský zásah nebo boží zásah je v solu vždycky vyvolává chaos. Takže tohle by podle mě taky mělo vyvolávat chaos. Ale neškodilo by, kdyby tady u toho bylo ještě dopsáno, že v solu ho to vyvolá. Aby to bylo úplně jasný. Protože to může způsobovat zmatky, ani já si nejsem úplně 100% jistý, jestli tohle má být, ale myslím si, že jo. Takže poté si o jeden stupeň zvyšte imunologii. Tak nebudu si radši číst, co jsem tady díky tomu objevil, protože by se mi to tady rozpadlo. Ale můžu se šířit mezi pralesem a čímkoliv. To je mi k ničemu, já potřebuji mezi ledem a čímkoliv, to je tady. Takže tohle jsem vyřešil, zahazuju. Můžu jít na akce, takže co tady mám novýho? Zvýšit si ekologickou stopu na 2, na nic. Modlit se, na nic. No. Ke konci hry se budu chtít modlit, abych si zvýšil body. Tak potom se můžu šířit, dělat města. Šířit se můžu, to je sice pěkný. Dělat města se mi líbí víc. Kolik můžu mít? 3 na jednom hexu. Se budu šířit. Ne. Nebo jo. Když se budu šířit sem, tak tady jenom budu čekat. Takže já ne, já budu se šířit někam. Tři sem třeba. Jo. Ne. Bo ne. Moment. Nebudu, ne. Protože to je šíření nebo stavění, takže já radši místo toho budu stavět. Já tady ekologickou stopu mám na trojce, můžu tady vytěžit luxusní suroviny, takže já tady vyrobím med, to je luxusní surovina. A další akce, specializace, kolik 2 pořád můžu jenom umístit v jednom kole. A tohle vlastně nechci. No, chci to vlastně, té akce by mi to zvýšilo, požaduje to jakýkoliv město, to mám. A můžu dělat jednou akci, vynález na jednu akci jenom. A zvýšit si námořnictví na trojku, to potřebuju, to je to nejdůležitější. Potom terasový pole, tak bych si zvýšil ekologickou stopu, to je jaký dobrý, požaduje to strom, ten mám. Město tady na stromě. Potom ekologickou stopu na 6, to je taky dobrý, a víc toho umístit nemůžu. A co je tady ještě zajímavého? Tady to je lékařství. Zvýšit až na 8, imunologii. Tím bych měl vyřešený tady ty body. No. Tohleto. Jo, tak tohle tavení železa, to je taky dobrý. Ale to zase není... Jo, já už jsem... Ježišmarja, já jsem jinej. Já jsem fialovej. Já jsem hrál na bílýho. Ne. Tak to je... blbý. Tak to, tohle to nechci. Kultivace... ekologie na 6, to je to samý, akorát trošku komplikovanější, to bych mohl nechat. Železná radlice, tam je k ničemu. No tohle bych chtěl. Ekologická stopa na 4, to je 1. Energie na 6, to potřebuju, to tak tam jdu, já tam jdu s obouma. Já tam nejdu, do prčic. To potřebuje kov, anebo hřebku tady tu. Olejničku.
Ježíši Maria, to je blbý. Já nemůžu nikam. Co já budu dělat? Potřebuji si zvýšit energii. No tak to já jsem v háji úplně. Jsem fialovej. Energie je tamhle nahoře, by mi to zvyšovalo úplně perfektně. Ekologická stopa. No, to není dobrý. Tady by mi to zase mohlo zvýšit i počet informací. Je hrozný, že tady je strašně málo těch událostí. Já nemám čas tady dělat, co chci. Nebo že bych udělal revoluci. To nemůžu, nemám žádného stařešinu. Ale nemůžu, potřebuji jednoho, jak tam píšou, že? Aspoň. Volby. Pokud máte jednoho nebo více stařešinů. Já bych tam teda napsal, pokud máte nějakého stařešinu nebo vyslance. Všechny je spotřebujte. To by mi dávalo naprosto jasný smysl. Ale nemám, no. Takže nemůžu dělat volby. No, tak to jsem v háji. Tohle to potřebuji na pětku, abych tamhle mohl chodit. Energii. To mi tady žádná heuréka nedá. Potom bych chtěl tohleto. Na to nemám suroviny. A tohleto se měl už dávno zahodit, protože to mi nepasuje do fialova. No, co s tím? Fialová. Když bych si vzal tohleto, to je úplně na nic tady v solu. Ne. Tohle. Kultivace zvyšuje ekologickou stopu. To dobrý. Dokonce to, na to mám i město na palmě. Jo, dobrý. A heuréka mi taky pomůže. Jo. Tohle. Si nemůžu vzít heuréka, aby mi zvýšila jenom metalurgii. Tak to asi nechci. Lékařství. To je super. Pro fialovýho je to míň super, ale furt se to zvýší jenom o jednu úroveň. Moc super není. Tohleto na fialovýho můžu jenom stavět. K ničemu. Tady na fialovýho energii mi to může zvyšovat. Ale já si to, že bych mezi tím vyrobil, postavil, jo, to bych mohl. Zkusím to takhle. Ty suroviny, které k tomu potřebuju, tohle udělám. Dobře. Takže takhle. Uf. Takže to byla specializace. A já teďka se můžu šířit. Takže šíření. Můžu se šířit, třeba sem se budu šířit. Tři komponenty na jednom hexu v pohodě. No, to je vlastně konec, takže další událost. Buddhistický holismus. Krize zase, klatráty 6B. Pohroma. Eureka mi dá modlení, požadavky nic, jenže já si to kupovat nebudu, takže a stejně to tady má samý blbosti. Takže bych to ani nechtěl. Krize. Zase občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců větší nebo roven rozmanitosti. Uf, ještě že ne. By to zase tady dělalo blbosti. A klatráty 6B. To vůbec neznám. Určitě jsem to 10krát četl, ale vůbec to neznám.
Takže to musím někde najít. To tady nebude jen tak vidět. Ano, je to jen tak vidět tady. To je ale normálně zakrytý. Jenomže to tady zamrzlo. Takže tady se nic nestane. Jo. A teďka ale už musím, když mám ty města, doufám, že jsem na to zase nezapomněl, musím myslet na to, že když měním klima, tak musím ničit primárně města. Dostal jsem nedostal vlastně, jsem to jenom vyřešil. Tak nazdár. Rudá akce. Modlit nic. Šířit nebo stavět město. Chci stavět město, tady budu vyrábět sn, což je cín, vyžaduje to úroveň metalurgie na dvojce. Takže nemusím ani překrývat, když je tam jedna věc. A dál můžu vyrobit kartu. Teďka už tady splňuju ten požadavek, ale tohle stojí dva stařešiny, takže smůla. Takže já můžu vyrobit tohleto, k čemu jsem to chtěl, že budu moct zvyšovat si dvakrát ekologickou stopu. Počkat. Jo. Takže já to dělám. Terasová pole jsem vymyslel. Za heuréku si můžu zvýšit ekologickou stopu. Úhorové zemědělství. Redukce, zahodit kartu, žádnou nemám. Požadavek, město na stromě, to mám tady, na bílém symbolu. No a co budu mít za akce? Za akce budu mít kultivaci, takže budu moct stavět další bílý symboly města na nich a zvyšovat mi to až na šestku, což znamená jedno. To bylo tohle. Potom se můžu zase šířit, takže já se někam rozšířím. Já se rozšířím asi, nebudu tady něco takového potřebovat. Vypadá, že se připravím sem. S tou energií je to blbý. Tady nikde není heuréka na energii, já se tady štelu na tohle, než se na to došteluju, to bude konec. A moje nová akce kultivace. Takže já můžu tady vyrobit kalužnice milíčka. Milička. To je ošklivý název, to nechci vyrábět. Není to nějaký hezčí? Není. Tak já to vyrobím. Dělám tu kultivaci. A stopa maximálně na šestku. Dobrý. Průmyslové monokultury. To je nejdál, kde jsem kdy byl, pak už je tady jenom poslední úroveň. No tak to byly moje akce, takže teďka musím teďka můžu na jednom hexu mít 6 komponent, což se dá ještě přesáhnout, když tam mám město, to je vlastně 7. Ale to se teda nestane. No já můžu další událost. Máme tady křesťanští misionáři, tyhle tím modlící se. Ani podepsat se pořádně nemůžou, abych to přečet v pohodě. Oteplování, tuberkulóza, no já už nepřečtu vůbec nic. Tady ty akce, které bych z toho měl, které si stejně nemůžu koupit, tak já už tady nemusím číst, protože třetí epocha, to jsou 3 stařešiny, to stojí, plus 1 odpůrce, 4 bych musel zaplatit. A tady mám chudáka jednoho, který ho tam ještě chci. Takže, oteplování, no to jsem přesně chtěl. Tady, kam tu vodu dám, sem. Tím si zacpu, no tam se teď už nikdy nedojdu. Ale tak dobře, dám to sem. Tak. Že jsem se tam odecpal a tuberkulóza skotu, to mě asi zasáhne, sakra. Nemoc přenášená zvířaty, ekologická stopa vyšší než imunologie, já jsem se tady rozjel, což je vyšší 6 a 4.
Jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů. Zaokrouhlenou nahoru, takže o jednoho nepřijdu naštěstí. A polovinu svých měst, to už je horší. To jsou dvě města. Kolik jich tady? Dva? Pět jich mám. Takže o dvě. Takže tady to. Jedno. Vomet nechci přijít. Co je tohle zvíře? Zvíře se zaměřovačem. To není válečný, to je ten opak. Takže o to. Takže o dvě města jsem přišel, z toho vyskočili dva uprchlíci a ty mi přišli sem. A druhý už sem nemůže, takže ten se spotřebuje a zase násilná revoluce. Co mi to dělá? A ten ještě nesmím zapomenout, poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň své imunologie. Já to radši udělám teď. Teď já tady vyřeším tu násilnou revoluci. Musím potlačit tyhle ty dva. Což znamená, musím zničit stařešinu nebo města a potom migranty. Ten stařešina nahoře je mi k ničemu, takže já ho klidně zničím, když je tam sám. Jsem vyřešil jednoho a teď město, to buď tady ty kovy, kovy potřebuju, tak já zničím radši toho, tuhle ta palma. Med zničím, počkat, nepotřebuje něco luxusní věc. Nepotřebuje, ale potom by mohlo potřebovat. Takže já zničím tu palmu, no, když se mi moc nechce, ale dobře. Tak tím jsem ho taky potlačil. A teďka násilná revoluce, já se vracím sem. Do kultury. A musím si přeorientovat tohle. Což už mi nevadí a navíc to má, tohle je lepší, no, otázka je, co je lepší, jestli následná akce, asi je to lepší, ta následná, takže každopádně tohle si můžu zvyšovat stopu na šestku a tam na druhé straně bylo to samé, akorát, že jako následek kultivace. Tak, to mám na dvojce, takže to by byla nemoc, tohle můžu zahodit, můžu pokračovat, takže modlením můžu domestikovat zvíře, což udělám, já se pomodlím, počkat, 10, 13, já už tady mám splněno, takže já nemusím, ale tím zvířetem si tady zvýším, můžu vůbec, můžu. Takže já to udělám, já se pomodlím. A díky tomu můžu domestikovat zvíře. Třeba tady. Ne. Bo jo. Ne. Tady udělám zase tohodle. Vyrobím toho mrože. Potom se budu specializovat maximálně dvěma. To jsem chtěl tady to. Takže teď už jsem zase bílej. Tak teď už to zase nechci. Bože. Takže teď už chci zase tohleto, což je fajn. Možná bych to udělal i takhle. Ale tady, ty informace na 4 bych si mohl zvýšit, to je taky dobrý. Tady totiž si budu moct zvyšovat imunologii. Jenže to mám 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ještě dva body mi tady chybějí. To zase bych mohl dohnat těma městama. I když já tady nemůžu stavit města vůbec. To asi neduženu. A tady 2, 4, 6. Tady mám nic. Ano. Tamhle bych si měl zvyšovat informace. Tak tam můžu jít příště asi. Asi jo. Možná. A jinak tady nic moc bílýho není. Euréky by mi zvyšovaly, že tady 3 mi zvyšujou metalurgii na 3.
Takhle to nechám. Pak se můžu šířit a dělat umění, takže šířit se budu. Raz, dva, tři. Kolik se můžu šířit? O čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Aha, už jsem ve vnitrozemí. Dokázal jsem to. Na konci hry jsem došel odsaď sem. No, to není to strategicko. Teď se tady rozmůžu. Všechno tady vyplením. Postavím továrny. No a poslední akce. Můžu kultivaci dělat, nebo posunout stopu na šestku, tam už jsem, takže udělám kultivaci. Něco tady zkultivuju, tu palmu jsem chtěl, kterou už teďka nepotřebuju, ale můžu tady vůbec něco někde zkultivovat. Takže tady, já jsem se sem šířil. A z toho nově rozšířeného člověka vím, že se nemůžu šířit dál, leda, že bych udělal blitzkrieg. Ale otázka, jestli se z toho můžu, jestli je to zakázaný se jenom šířit, anebo zakázat z něj vyrobit i město, nebo něco takového. Tak kde pak máme blitzkrieg? Boží zásah. Proč to tady zase není? Naštěstí vím, že to je vpravo nahoře. To není. A moment. Hladomor, znečištění jsem neměl. Hladomor jsem měl, ale nevím, jestli se mě týkal. Asi ne, jinak bych měl zvýšit nějakou hodnotu něčeho. Půjč, nic. Ochromení. Pravidlo Blitzkrieg. Akce migrantů. Akci šíření. Aha. Takže to je jenom na šíření. Dobrý. Takže odsaď můžu, já jsem se sem šířil a teď odsaď můžu hned v tom samém kole vyrobit kultivací tady kukuřice nebo fazole. Ale tady je i zvíře, to bych tam mohl taky vyrobit. Slunečnice, merlík. Mám ještě ty, tamhle kovy mám. Bych nepotřeboval zase tuhletu volejničku, ale to je vedle stejně. Takže já vyrobím kukuřici, teda slunečnici. Slunečnici. Tenhle ten, tak. A můžu posunout tohleto dolů, že se to zlevní, můžu si to rovnou koupit za jedna. Máme tady seno, to vím, že bylo dobrý, pergamenové svitky, ne programované. Seno, zvýší energii, ano, už to nepotřebuju. Jo, to bylo dobrý, že mi to zvyšovalo kultivací energii, teda ekologickou stopu na šestku a to už tam dávno mám. Tak nic. Tak další událost. A poslední se pochytří. Muslimský džihad. Zase krize, já tady mám samou krizi. Pravicový klifon. Ježíši, diktátor přišel. Takže já se budu moc modlit, no. O muslimové, no. Co to je, prosím vás, za akce tohleto? Co mi to sem dávají ve třetí epoše? Jestli můžu jednou zvýšit námořnictví na jedna, jo? Co to je? A ještě se vedle toho modlit. Takže krize. Zase občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců větší nebo roven. Aha, já nemám žádný odpůrce. Tam ty už jsem vyřešil, takže nic. A tohle se mi sem nacpe. Jenže je to diktátor, takže on mi vyhodí tohleto modlení. Bude si tady diktovat svoje věci. Ale počkat. Já bych mohl si vybrat tu druhou stranu a změnit teďka zadarmo. Pak je tady ještě Heuréka, to jsem zapomněl. Kdybych se změnil na fialovýho, to by bylo na nic. To by bylo horší. To by bylo na prd. No na prd úplně na prd. No takže já to nechám takhle. Nechám ho tady. Heuréka. Zvýší mi to metalurgii na dobu bronzovou. A provede se čistka, tu už jsem teďka provedl, že jsem to... Ne, neprovedl.
Tady je taky tohle. Ne, tohle se neplně, není čistka. Čistka jsou základy. Vyčistí to základy. No. Takže diktátor. Tak můžu jít na akce. Modlit se můžu, samozřejmě nechci. Specializaci nechci, já chci vyrobit kartu, která se mi hodí víc. Tohle zvyšuje imunologii, teda námořnictví. Ne, imunologii, no, když to říkám, tady. O jedna. Je to až na 8 a je to vlastně o jeden bod, no. A kolik tady je? 6, 8, 9, teď už to mám splněný, jenže mi to tady pochcípá, ale hlavně tohle bych teda potřeboval. Mi pomůže tohleto, no. Ale nijak extra, no, tak já si to vemu. Takže to je ta triréma. Eureka by mi dala námořnictví, že to už mám tak velký, redukovat karty z epochy 1 žádný nemám, požaduje to město, jakýkoliv, což mám 2, 3, 4. A akci budu mít, že si zvýším námořnictví maximálně na 3. Mám lepší než nic. Dál se můžu šířit nebo dělat umění, takže se jdu šířit tady z města o 4. Raz, 2, 3, 4, třeba sem. Tady jsem v životě nebyl. Tak. A potom tady mám teda tu kultivaci, já se můžu dělat. To chci. Jsem se šířil blbě. Tak já jsem se šířil jenom sem. Teď chci dělat kultivaci, takže se tady změním na tu kukuřici a fazole. A potom si můžu zvýšit námořnictví na 3. Už mám lodě pořádný, nejenom veslice. No, takže tohle to tady posunu. Máme tady žoldnéře, který není bílej. Takže další událost je sakra konec epochy. Což znamená, že utrpím chaos, takže třeba tady toho... Počkat, utrpím chaos a už si tady zabijím město. Takže bych tohohle vzal. Jo. A dám ho na odpůrce. Takže mám jenom dvě rozmanitost. Jednu rozmanitost. Jo, počká, ta rozmanitost se počítá ze všech. Takže mám 2. Zase jsem to dělal blbě. Zase jsem se okrad. Proveďte evoluci nabídky. Ne, to nemám rád, tohleto. A navíc to je úplně zbytečný, protože teď už si toho moc nevyrobím. Poslední 2 události. Takže tady rozložím 3 balíčky a koupím si z toho maximálně možná ještě 1 kartu. Takže epocha 4. To chci hrát ve více hráčích, abych se tady vůbec podíval a vyzkoušel si nějaký tyhle ty nejnovější karty. Takže co tady máme? Supermarkety, sportovní kartely, kosmický průmysl, přirozená práva, patenty, analytický stroj, automobil, integrovaný obvod. Tohle můžu dát pryč a můžu se z toho pomodlit. Což nechci. No, moment. No, zatím ještě ne. Tam se můžu pomodlit v posledním kole.
No to mi jenom zvýší body, mi nepomůže. Takže potom můžu si tohleto vyrobit. Chci si to zvýšit o jedna. A to nakonec ani už nechci snad. Tady bych potřeboval si zvyšovat, jenže tam nemám šanci. Mám 7 bodů, mám i 13. Informace, námořnictví a nejhorší je to třetí, no. Informace, zvýší mi tady něco informace. Tady bych mohl udělat, jak se tohle jmenuje, demagoga a snažit se tohle vyignorovat, jenže bych potřeboval udělat dvakrát a tady jenom jednou. Takže to mi nepomůže. Teďka dvě kola jenom. Takže já bych si sem dal figurku. To ani nejde, nejde prostě. To už nezvednu nijak. Tady kdybych koukal na všechny akce ze všech disciplín, tak tady prostě to námořnictví nezvednu, ani kdybych se zbláznil. No hele, tady je akce demagog, no, jenže to už teďka na konci nejde, no, stihnout. Tady je námořnictví na pětku. Jenže jak říkám, že to nejde. To ještě po jedna to leze, tady to leze po dvou. Tady na konci. Takže je to lehčí. Navíc ty města se lehko stavějí. Pokud zrovna nemám kulturu, kde tady nemám nic, čím bych to mohl stavět. Kromě tady toho, ty kultivace. No, to už nejde. Ale nevadí, já jsem se aspoň dostal semhle. Na tu část. Ale co teda budu dělat? Nechci měnit disciplínu, takže bych to vyrobil, nebo já můžu jinak tyhle ty dva někam dát a příště si tu kartu koupit. To by mi přicházelo v... No tohle je třeba dobrý, ten kosmický průmysl. Na osmičku bych mohl dát námořnictví. No, je to sice na osmičku, já už jsem... On to tady taky nejde po jednom, aha. 1, 2, 3, 5, 8 najednou. Jenže to stejně nedám. No, tamhle nahoře teda, námořnictví. Proč to není až tady dole? By mělo aspoň nějaký smysl trošku, stejně by mě to nezachránilo. Ale nikde tady nejsou ty informace, abych si mohl zvýšit. A to je prostě úplně, já jsem absolutně neinformovaný. Tady je to, tady jsou, ale to není moje barva, no. A jenom na 6. Aha, 6 je úplně nejvíc. To je zajímavý. No, takže na to námořnictví jen se nedostanu. Tady na ty informace mám zase špatnou barvu. Takže buď si teďka koupím tuhle kartu, nebo půjdu těma dle dvouma. Někam, třeba sem. Příští kolo bych si to vzal. Další kolo už demagoga neudělám. Nebo bych mohl jít sem, vzít si jenom heuréku. Bych si zvýšil tohleto. A to udělám pro srandu králíkom, půjdu sem. To mi je na nic, sakra. Ale aspoň něco. Zbytečně nechám jednoho stařešinu nevyužitýho. Tak já ho dám tam jako takhle, když si to budu příště brát. Aspoň uvidíme. Tak to nechám takhle. Šíření nebo umění? Jasně, že šíření. Kdybych šel sem... 1, 2, 3, 4.
šíření taky nemám teda moc. Můžu přes pralesy. Poušť, přes poušť můžu. Prales, můžu přes pralesy. Takže tady prolezu, kdybych náhodou chtěl se podívat i dolů. Tady ulovit krevety. To bylo teda šíření. Potom můžu dělat kultivaci. Je někde okolo nějakého migranta něco bílého, že bych to tam vyrobil? Není. Takže asi kultivaci neudělám. To není. Já vím, že bych to mohl udělat jinak. Mohl jít třeba sem se šířit, tady vyrobit řepku. Dobře, tak já to udělám. Já jsem se šířil sem teda. Teďka dělám tu kultivaci, tam vyrobím tu řepku. Teda, to není řepka, kde jsem viděl řepku? Jojoba. Jojobu jsem vyrobil. A poslední akce, můžu si zvýšit na 3 námořnictví, takže nic. No. Což znamená, že jdeme na předposlední událost. A to máme charitu. Vykácení, odlesnění, erupce Krakatoa. A to je ten můj krakatit. Eureka, hele, je tam zrovna demagog, kterým by to šlo, ještě díky tomuhle by to šlo vyhrát, ale nejde to, protože to je 4. epocha, abych si to koupil, bych musel mít 4 stařešiny a ještě jedno, takže 5 stařešinů, což se nedá v solu, takhle těžko. Takže já udělám odlesnění, vykácím nějaký prales tady, aby se mi tady líbilo, nebo bych mohl. Brambory, ale bych tady mohl potom vyrobit, tak tady to. A poušť hodím tady na zebru. Potom je tam erupce Krakatoa, kde byl ten krakatit, nebyl to někde tady. Štyrkový krakatit. Musím se na to podívat ručně. Tady nic nebylo, tady byly to hodně. Tambora. Krakatoa, tady. A sakra. Jsem to dopadne, otočí to poušť a město v poušti mi to musí zničit. Což je tady ta jojoba, kterou jsem tady teďka vyrobil, sakra. Tak z toho vyskočí z města. Ježíši Maria. Odpůrce se mi sem nevejde a způsobí mi násilnou revoluci. Takže musím potlačit tady toho páprdu, tohle lékařství, už teda nepotřebuji, takže zaplatím stařešinu, tím jsem mu potlačil. A násilná revoluce znamená, že se mi otočí diktátor, půjdu do Fialova. Moc se mi to nezmění teda. Protože zase se můžu modlit a ještě navíc můžu si zvýšit námořnictví až o 1. Až sem. Tak, ale mám tady 3 rozmanitosti aspoň. No a koupit si to nemůžu. Takže jdu na to. Modlit, nic, šířit nebo stavět město. Jak to tady mám s těma bodama? 10, 11, 12, 13, 14, 18, 20, 56, to je dobrý. Takže já se jdu šířit. Já sem prostě nedojdu na ty brambory, furt se sem vracím. Z města vylezu 1, 2, 3, 4. Tak. Teď už se snad vracet nebudu. Můžu chodit o 4. Tak potom buď přidělím stařešiny, nebo vyrobím věc, takže vyrobím integrovaný obvod. Vymyslím ho, teda ne, vyrobím. Eureka, zvýší mi to informace a požadavky by byly buď to tady ta olejnička, nebo ropa, nebo uran, kdybych si to chtěl nechávat. Ale počkat, já jsem fialovej, ropu nemám, olejničku mi zničili tady. A uran nemám, pane bože, oni mi zničejí zrovna tu jedinou surovinu, kterou jsem potřeboval na to, abych si to mohl nechat. Co bych měl za akce? Energii na 7 bych mohl zvedat. Super. Ale tady už mám splněno, takže nepotřebuju. A
Informace na 6, no to bych zrovna potřeboval. Sice bych to použil jenom dvakrát. Ale stejně by mi to nepomohlo. Ale furt by to bylo lepší než nic. No, no takže heuréka. Zvýší mi to. Umím abecedu a čísla. To je škoda. Já jsem totiž hrál jenom na tu heuréku. A teďka díky té revoluci bych nakonec mohl využít i tohleto. To musím zahodit. No nemohl jsem to ovlivnit, no. Tady jiný město na poušti nemám, který jsem musel zničit. Tady je ta řepka, kterou jsem myslel. To je taky volejnička. Nebo tomu říkám volejnička, ale je to asi nějaká aladinová lampa nebo co. Takže to byl vynález. A teďka se můžu ještě šířit. Tady to jsem měl ještě přeorientovat. Takže šíření. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Dobrý. Tady se můžu šířit totiž dvakrát. A teďka jdu na tyhle další akce otočený. Takže kultivace. Zvýšilo by mi to stopům, ale tu už mám. Na šestce, takže něco můžu zasadit někde. Brambory tady zasadím. Když se to tady vykácelo, tak jsem hned zasadil brambory. Brambory, maniok. Maniok neznám. A poslední akce v solu nejsou. Takže tohle auta sjedou dolů. Podívám se ještě na poslední vynález, pární stroj. A můžu jít na poslední událost ve hře. Spojené národy. Eureka. Zase by mi to dalo toho demagoga, kterýho bych potřeboval. Máme tady krizi a HIV, přenášené zvířaty, nějakou nemoc. Krize, to znamená občanská válka, když je to v prostředku. Občanská válka znamená počet vašich odpůrců 0 je vyšší než rozmanitost. Není. A potom máme HIV, nemoc přenášená zvířaty, pokud je vaše ekologická stopa vyšší než imunologie, není, je to na stejno, tak nejsem nakažený. Takže to se mi všechno vyhlo. No, škoda, že tady si člověk nemůže kupovat tyhle ty čtyřkový základy, ty události. Tím by se to dalo ještě tohleto vynulovat a ještě bych mohl vyhrát dokonce. Tak já můžu tady se modlit, nechci šířit nebo dělat město. Já se budu asi šířit, když jsem se sem tak pracně dostával. Komu bych vyrobil město? No, tak dobrý, no. Tak asi vyrobím město. To je jakýkoliv město. Jakýkoliv černý město. Můžu vyrobit třeba stříbro. Vyžaduje metalurgii na dvojce. No. Potom už nemusím přidělovat stařešiny, protože takže to jsem se na začátku mohl modlit, takže já jsem se ještě modlil. Nemusím přidělovat stařešiny a nemůžu vyrábět žádný vynález, protože teď nikoho nemám, takže nemusím dělat nic asi. Může mi to k něčemu být? Nemůže, když je tam přidělím, takže nic. A potom zase šíření, takže já se ještě můžu šířit přes jednu vodu, kolik přes tři vody můžu dokonce už. To bych mohl i odsaď, raz, dva, tři, sem. Bych to už přešel. Tak, tudy bych normálně projít nemohl, protože tady je oceán a zamrzlý. Jenže lze se šířit mezi moře cokoliv. Už jsem tady tak schopný, že tudy se i procpu, takže já jdu sem. Raz, dva, tři. A potom tady můžu dělat ještě kultivaci, takže jsem někde u nějaký bílý plodiny. Nejsem. Jsem tamhle
No, ale to je ve městě. Takže nejsem nikde, takže nemůžu a tady to není pro solo. Tak to je konec. Poslední událost je tohleto. A znamená to opravdu, že okamžitě je konec. Protože jak jsem na konci minulé hry nevěděl, co je vlastně tah a podobně, tak je to vysvětlené asi na první stránce v pravidlech. Ale tam to má smysl jenom pro hru více hráčů, že jakmile se odkryje tahle ta karta, tak se tam dějou ty věci. Ale pro solo, kdy se musí tohleto vzít, každý kolo, ta událost, tak to nemá vliv. Tady prostě si to vemu a okamžitě je konec. Takže teď je konec a takhle to dopadlo. Takže kolik já mám tady bodů? Já tady mám 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, takže 13 jsem splnil. Tady mám 7, 13, 14, 15, 16. Taky splnil. Víc než 13. Tady 3, 6, 9. Tady jsem to nesplnil a díky tomu jsem prohrál. Tady to je docela těžký. Ty informace se skoro nedají zvedat. V těch předchozích. Nebo mi nepřišly jaký karty. Ani tady, že jo. Tady jsem měl tu jednu, co jsem musel zahodit. Tam by to šlo. Ani jsem neměl šanci nakoupit karty na demagoga, abych tuhle tu část vypnul a nepočítal jsem. Takže o to je to těžší. Ale nečekal jsem teda, že nahrou tolik bodů. Já jsem myslel, že to dopadne takhle všude. Když se snažím jenom sem vlíst. Což se mi nechtělo dařit. A nakonec jsem to tady osídlil. Tak to se mi povedlo. Jsem ani nečekal, že se stane. Tak příště bych mohl zkusit třeba dojít sem. A potom zase někdy bych mohl zkusit začít hrát za ty mořský. Vůbec nevím, jak vypadá. A jak to vlastně potom funguje, když tady jsou ty klimata, že to neklimatuje jenom na pevnině. To si musím podívat, jak to funguje. Tak na to jsem taky zvědavý. A nejdřív se ještě asi potom vydám tady za klokanama. No, takže paráda. Balí jsem se bál, jak jsem hodně stavěl, že přijdou nějaký destrukce a zničí mě to. Ale docela párkrát mě to zničilo, ale moc ani ne. Tak jsem zvědavý, kolikrát jsem zapomněl na to zničit si klimatem město. Oni mi tam teda potom už moc nechodili. Je to takový zákeřný. Jo. Ze začátku člověk nemá města, tak to neničí. Pak najednou města má a je zvyklý na to, že to neničí. A nebo i ty města má a nechodí mu v těch událostích změny klimatu. Jo. Tady je třeba krize, to nemění klima. A když takhle přijde několikrát za sebou, tak člověk potom zapomene, že když se klima mění, že má zničit barák. Tady jsem si nastřádal modlící se figurky, které mi dali body. Mám tam i dvě navíc. Je dobrý, že se teda tím modlením můžou brát ze všech třech domén a zpátky zase vracet do svobodné vůle přes to umění. No těch základů tady jsem moc neměl, zbyly mi tady jenom dva. Takže když tady mám jedny základy, tak bych se obešel i bez tohohle označení. Ale když jich tady potom víc, tak tohle to snad pomůže. Uvidím. No takže fajn. Takže už se těším zase na příště, až se vydám sem. Tady to bude hodně nacpaný, protože tady je málo pevniny. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Tohle docela se mi povedlo. I když ze začátku, jak mi to tady zamrzlo přímo před očima, tak jsem to neviděl nadějně, ale pak jsem se rozmohl, trošku jsem se tady vylepšil v tom plavání. Akorát ty informace, ty furt drhnou. Já jsem se tady nikdy nedostal za tu abecedu snad. Abeceda čísla a tam prostě končím. Za to tady s tou stopou jsem se rozjel, skončil jsem jako minulé, průmyslové monokultury. A dál už je to těžší se dostat na tu osmičku. Pomohlo by mi tady vůbec něco na osmičku, tady to na sedmičku, tady na osmičku, no jo.
už takový poslední tažení. No. Tak jo, tak zase příště při cestě za klokanama.